6 lidí, zdravím, ano, hodnotím vaše kanály a hodnotím kanál dneska s názvem Zuzu in Ova. Je to ostravačka, která byla tady na podcastu a zjistil jsem, že to vlastně není holka původem z Ostravy, ale to je v pohodě, protože už je v Ostravě, takže je ostravačka. A pojďme se podívat na její informační větu. Jestli se snažíš najít ve svém životě balanc, máš rád cestování, cvičení a péči sám o sebe, tak by se ti mohly mé videa líbit. Snažím se předávat nějaké své tipy a rady, jak být lepší verzí sama sebe. Nepíšu nejlepší verzi, protože na tohle se zatím úplně necítím. Zajímavé. Zajímavý popis. Jo, může být. A co se týče banerů, je to v klidu. Ty fotky, těch 5 fotek, co je tady, tak jsou trošku tmavé, jo. A nevýrazné a malé, jo. Třeba na mobilu to udělá jako větší dojem, větší efekt, ale udělal bych to asi jinak. Asi bych to rozdělil takhle třeba do 3 fotek, jo. A přes celou obrazovku bych to dal a ještě jde pěkně poznat a jde poznat, co tam je, jo. Ty kolečka, nevím, no. Je to jak 5 profilovek, ale vlastně profilovky to nejsou, protože tady jsou koláče. Zuzu in Ova i tady napsané, takže to máte asi Instagram. A tak, no. Profilový obrázek je v pohodě, jde vidět, že jsi sportovkyně, jo. A jen se ti tam nevleze ruka do toho, možná, že bych to dal menší. Takové detaily, no, si všimám. Co se týče náhledovek, tak líbí se mi vlastně ten fond, co tady je, jo, ten průhledný, jo, nevypadá to úplně nejhůř, jo, co si budem, ale úplně jednoduše to taky nevypadá, je to takový myšmaš, jo, že to tam je prostě naházené, co se ti líbí a takhle, no, je to takové holčičí hodně, ale baví mě to, jo, není to úplně, jak bych to řekl, není to úplně takový cringe, takový to, že bych řekl, ty vole, to je hnus. Ne, má to takovou v sobě eleganci. Tak proč ne, no. Proč ne. OK, vy vidíte, že to sleduju, jo, vidíte, že pár videí už jsem viděl, tak si dáme zapnout to poslední, kde jsem. Dobré ráno, já vás vítám. Protože Zuzu in Ova seděla tady na židli a měli jsme spolu podcast Pokec, můžete si ho zapnout, jo. Dám ho do komentáře. Vítám u nového vlogu a tohle to bude vlog zase z několika dní. Jako první se vrhneme na moji každodenní ranní rutinu. První se do sebe snažím nacpat vodu, protože chci hydratovat své tělo po dlouhé noci. Nebo jako první si určitě umyju zuby, potom až voda. To je pravda, že hodně lidí třeba nepije vodu po ránu a je to dobrá věc, jo. Taky se to učím, jo, hydratovat svoje tělo. Jo. Ustal si postel a vrhnu se na skincare, začíná ta nejtěžší čas a to je... Má úplně skvělou skříň, jo, to závidím, prostě tak velkou skříň, jo. A nechtělo by se mi to natáčet vlog, tyjo, to musí být strašně náročné, jo, musíte přehozovat kameru, jo, takže husté, že vlastně to dává ven a natáčí to. A já bych to třeba nezvládal, jako záběry z domu, jo, zajímavé, zajímavé. Vybírání si outfitu. Já to někdy dělám třeba den předem, ale hodněkrát se mi stává, že buď se mi nechce, anebo se mi na druhý. Vybírání outfitu den předem, to jakože chlapi podle mě nedělají nikdy, jako jo. Někteří možná si nachystají svačinu den předem, ale outfit, to asi ne. Druhý den už kdyby něco jiného, tak jsem si vybrala celkem rychle. Tak těším, až budeme mít jaro a budou ty outfity trošku jiné. Po oblíkání se namaluju, udělám snídaní a vraž. Je to takový vhled do ženského života, jo. Do života mladé ostravské ženy, jo. Což není jako špatné, jo, vědět, co ženské mají rády, jakou mají rutinu a takhle, jo. Tady řídí auto, tak se podíváme. Na oběd a pak pokračuju a jsem tady až do 8:30 do večera. To je úplná realita dálkového studenta, prostě. My sice máme tu školu jednou do měsíce, ale za to prostě... Tady si vždycky pěkně dlouho posedíme, takže jdu si to tam. Asi to natáčí mobilem a i takhle můžete natáčet, jo, jakože zandat si někde mobil a natáčet třeba v autě, jo, a můžete mít parádní vlog. Časem se ty mobily ještě zlepší třeba zvukově, jo, teď když to mám ve sluchátkách, tak slyším, že ten zvuk není úplně ideální, jo, a takže to se časem ještě zlepší samozřejmě. Ale dá se to poslouchat jako... Tohle to se mi líbí, že do toho jde, jo, 945 zhlédnutí, není málo, jo, je vidět, že to má ráda, prostě vlogování, že si jde za svým cílem. A přetočím to ještě na to, kde jsem byl já, jestli se tady najdu v tom vlogu, jo, tady jsem. Vojta, tady je se mnou, kvůj support můj.
jsme tady, takže já končím a dám vám nějaké info potom. Se díváš na oblečení a na tohle stop. A tady, jak jsem se slyšel na mobilu, tak tady jsem byl strašně potichu, jo. Takže by bylo líto, že mi třeba nenapsala, že bych jí dělal nějakou stopáž nebo něco, co, která je nahlas, jo. Ona to natačila jen takový kousek na mobil a ten zvuk z mobilu fakt není moc kvalitní, jo. Ona by to musela se plíš ten mobil. Jo, ten, s tím zvukem je to vždycky boj. Celý vlog měla prostě v nějaké hladině zvukové. A potom jsem přišel konečně já do toho vlogu, ani jsem nevěděl, bylo to pro mě takové překvapko. A byl jsem tam úplně potichu. To mě trošku zamrzelo. Jakože miluju to, ale zároveň vím, že je taková doba, kde prostě si toho nemůžeš kupovat až tak moc, nebo neměl bys, jo, protože skrz to oteplování a fast fashion a tak, takže se v tom taky snažím najít nějaký balans. A teda po nahrávání už jsme jeli jenom... Vidíte, a tady už jde pěkně slyšet i Zuzku. Takže ano, takhle to bylo. Jsem se ocitil ve vlogu, úplně náhodou, ve vlogu, který vlastně jsem začal sledovat tento rok, takže je to hustý, no. Nebo minulý rok jsem to začal sledovat asi v prosinci. Už mě vlastně předehnal i po odběratelích, za což jsem úplně rád, že už má tolik odběratelů, dejte jí odběr, když tak. A podíváme se na další vlog, jo, tady ten třeba, jo, z Londýna, což mě úplně nadchlo. Já mám rád jako cestovní vlogy, kdy jsou dobře zpracované, jo. Měl jsem to hrát už za času Goga se Jirkou Králem. To bylo neskutečné. Přetočíme to, jo. A v Holistru a to prostě v Česku nemáme. Ještě že tak a jsou tam prostě dražší věci, ale zase jsou úplně kvalitou jinde. Jo, dalo by se odstranit ten šum, dalo by se to nějak zlepšit. Jo, mikrofon mít třeba přepnutý tady, ale nechcete při cestování mít ten mikrofon, jo, takže tohle to stačí. Zvukově. A podobné vlogy vlastně dělala Nao Leo, jo, Naomi. A dači. A na ní jsem jako kdyby viděl, že ty ženské to umí ty vlogy, jo. Ona dělala vlogy z Japonska, strašně se mi to líbilo. Potom jsem přesedlal z hlediska žen právě na tu, na Natálii z Patálii, to se rýmuje, jo. Natálii a potom jsem objevil právě tady Zuzu. A nějak jsem se jakože naučil i její vlogy sledovat. Takže mě prostě ženské vlogy baví, když je to prostě dělané tak, že se na to můžou dívat i chlapi. Není to úplně, že začátek vlogu jdu se líčit a takhle. Je tam prostě jejich svět a není to jenom o líčení a o oblečení. No. Takže to mě baví někdy, jo. Protože chce se trošku někdy vypadnout z toho svého světa a podívat se, jak to mají ostatní. Jo. To samé je třeba vidíme na manželek. Jo. Chcete se podívat, jak žijou prostě ostatní, jo, jak to mají doma prostě a jak přemýšlí nad tím životem, no. Přetočíme to tady ještě. Cíček, Tower Bridge. Odkud jsme chtěli jít potom tady nahoru do té budovy na Sky Garden, je tam úplně krásný výhled. A co se týče videí, tak strašně si mi líbí, že to vlastně, když tam byli v tom Londýně a zrovna tam nekecali do kamery, že to doma ještě takhle jako kdyby dodabuje nebo takhle dokumentuje, udělá komentář k tomu, takhle, to je to správné slovo, udělá komentář k tomu a je tam více slov, protože já mám rád vlogy, kde právě hodně slov, hodně se mluví, protože chci to mít okomentované od toho vlastně člověka, jak to myslel, proč natáčel tuhle tu budovu, jaké měl z toho Londýna pocity. Já jsem v Londýně nebyl, jako chtěl bych tam zajít samozřejmě. Mám jako někdy tendence objednat si let do Londýna a takhle. Let, ale bohužel nepustili nás. Ale nevzdávám se, ještě to zkusíme zítra, protože je pondělí a snad tam bude méně lidí. A tak jsme jeli do Chinatownu na oběd. Tak já jsem potom vlastně nic netočila, my jsme byli v tom Chinatownu, zašli jsme si na oběd a pomaličku zase tady na pokoj, kde už se začínáme balit, protože zítra je náš poslední den, máme check out kolem 11, pak jdeme do takového akvárka, kde vás jako ještě vezmu. Ale musíme se zbalit, že? Hlavně já jsem zvyklý na takový ten náš moravský prostě na naší řeč, jo. Proto mě to možná i baví, že konečně někdo přímo z Ostravy, vlastně Ostravačka, začíná natáčet na YouTube a chce to prostě dělat z Ostravy a ne z Prahy, jo. Protože je tu trošku jiný život, jo, v Ostravě než v Praze. Je to trošku jiné, no a tím je to zajímavé, jo. I třeba Sergej Barakuda, jo, je z Ostravy a trošku popisuje jiný život než lidi z Prahy a jiným hlasem, jo. Mnozí to třeba nepoznají, jo, ani u ní, že třeba je Ostravačka, nevím, jak to máte,
ale je to prostě podané prostě mně příjemnější formou, jo, tu hlasovou. Prostě je tam něco, co my ostraváci vidíme mezi sebou, že je to prostě pohodička, chill. Jo, tady natáčela Vlogmasy, to už jsem se začal dívat, takže já už ji sleduju fakt dlouho, no. To nevím, jestli jsem, jo, to jsem sledoval ještě nějaké ty její vlogy, abych se připravil na podcast, jo. Proto tady mám zhlédnutí i starší videa. Jo, tady něco o Vintedu. A já jsem si takhle koupila. Nemůžu utracet přece za jídlo, ne? A přijde mi, že je to prostě normální holka, která prostě žije život a natáčí to. Což jako cením, že se nesnaží vypadat třeba kačer nebo prostě přeplácávat make-up a tak, jo. Protože takových holek je hodně, jo. Je na koho se koukat. Ale takové ty normální těch je takový míň, no. A strašně dobrý má výběr hudby, jo. Což je taky důležité u vlogu, když to umíte předělit nějakou pěknou hudbou, pěknou písničku, jo. Má ten prostě cit na to, jo. To se mi líbí. Jo, a tou hudbou a tím, jak pomalu mluví, mě vlastně dostane do pohodové nálady, pohodové atmosféry. Jak si to prostě pustím, něco při tom dělám třeba, tak jo, jako nestihnu všechny věci ve vlogu, tak mě to fakt dostane do takové pohodové atmosféry a ona je strašně pozitivní, jo, Zuzu in Ova. Takže sledujte ji i proto, protože je strašně jako pozitivní a naladí vám ten den na pozitivní vibe. A mě bude utíkat úplně strašně pomalu, protože jsem natěšena na odpoledne. A teda to odpoledne si potom ukážeme a... Říkáme jako pozitivní holka, jako, že co víc chcete jako sledovat, jo? To potom. Colors. Byl jsem na Colorsech, doporučuji tady Colors of Ostrava. Tak já se ozývám až teďkom. Dneska jsem byla extrémně dlouho v práci a ještě potom jsme museli vyzvednout lístky na Colorsy a jsem taková vděčná za to, protože mám díky své práci. A je tam zajímavost, že vlastně je tam její přítel, ale není, protože nechce být ve videu, jo? Takže to je takový je něco jako Kolumbová žena, jo? Takový zajímavý prvek v těch videích, jo? Že vlastně ona ho neukáže na kameru, ale občas tam třeba něco řekne a takhle, což mě taky baví, jo? Že tam fakt ukazuje i tuhle stránku věci, jo? Že to tam není úplně oddělené, ten její partner, a že to tam prostě je. Je to pěkné, je to pěkné. Tak já už mám teda ty základní nastavení hotové. Se mi tady sdílejí fotky. A tím, že jsme čekali v tom obchodě, jako než se pan vrátí z pauzy, tak jsme si řekli, že se koukneme takhle do obchodu. Kdyby nás náhodou něco trklo do oka na Colorsy, tak si to vezmám, jo. To jsem vám vlastně ještě neřekla. Jdeme na Colorsy, to jste asi pochopili z toho, že jsme si... To jsem asi pochopil z toho, že jsi vyzvedla lístky. Vyzvedli lístky. No a jdeme tam teda v pátek. Se moc těším, ještě jsem nikdy na Colorsech nebyla. A právě chtěla jsem něco pohodlného, ale zároveň něco festiákového, ne jak takové ty klasické letošní festivalové looky. Tak tohle je všechno, jako nechci vás zdržovat s vlogama od Zuzu Inova. Když tak se podívejte, jo, kdybyste měli fakt jako zajímavý YouTube kanál, jo, třeba i YouTuberku, která vás zaujala, je třeba z vašeho kraje, jo, třeba plzeňského, jo, nebo z Českých Budějovic třeba, to je jedno. Nebo Střince, tak mi pošlete do komentáře, nebo sám mi napište youtubera nějakého, který má dobrý kanál a na kterého bych se měl podívat. Sám bych se právě na někoho takového díval, protože to mám rád, takové normální vlogy. A doporučil to třeba i ostatním pomocí této série hodnotím vaše kanály. Jo? Protože tato série nemá být o tom, že každému řeknu, že to neumí, že to dělá blbě, ale má to být i o tom, že poznáváme další lidi na YouTube, co to chcou tvořit, mladí lidi prostě vpřed, jo, aby jsme měli na co koukat, protože nechceme se dívat furt na ty stejné pořady v televizi a takhle, že jo, chceme něco nového, svěžího, poznat nové lidi, jak žijou, jak stříhají, jak jdou za svými sny, je to super prostě vidět, jo, že
mladí třeba cvičí, jak Zuzka, že jo, žijou zdravě, udržují ten balanc v životě. To je fakt jako motivující a strašně pozitivní. Takže doporučte mi taky někoho. Jo, zatím čest.